Sedím na písku, okolo ohně sedí 5 lidí. Kolem nás, odstupem 2 metrů, je kruh houfu lidí, kteří si přišli poslechnout přednášku o zdravém žití, aby neumírali na uplavici a hadí jed. Přednáška trvá dlouho, do pozdních hodin, je veliký dusno, hvězdičky svítí a lidé se nechtějí rozejít. Kladou mi otázku, co udělat při ušknutí hada, co udělat pro průjmovém onemocnění, kde brát čistou vodu, jak měkčit chodidla u nohy po dlouhé pouti, čím se nejlépe hasí žízeň, a já odpovídám. Voda je nejlepší cedit přes písek a přes šátek. Nejlepší voda k pití je voda z kaktusů a průjmové onemocnění se léčí namočeným agávem. Lidé kladou čím dál více otázek a já už jsem unavená a začínám si u ohně léhat. Kde to je? Je to na Novém Zélandě. Je to v velikých hornatých kopcích blízko Machu Picchu. Co tam je? Jsem tam. Kdo jsi? Já jsem šamán. Nastupující šaman, který přebírá vládu po zemřelém Hikerovi. Léčím lidi, učím je žít, přežívat a zachovávat rodinnou tradici. Jakcí jsou to lidé kolem tebe? Šnědí, tmaví, druh indiánů. Jaké tam mají obydlí? Jsou to Maurové. Mají kulatá obydlí na písku. Jenom šaman je obklopený hradbou, která ho chrání. Jaké bohy uznávají? Dolíhá ke mně otázka, jaké bohy uznávají. Je to Bůh slunce a Bůh smrti. Bůh života a smrti. To je nejdůležitější pro člověka, pro lidstvo. Proč je s tebou těch 5 lidí? Jsou to moji ochránci. Jsou to moji ochránci a vykonávají moje přání. Nazbírat byliny, usušit
udělat letvar, přivést nemocného, dojet provodu. Poznáváš někoho ze současného života tam? Poznávám 3 lidé. Kdo to je? Ty, Věra, Spilko, Maruška Šimonová a neznámý mě muž s kudrnatými vlasy. Je krásný teplo. Slyším hučet vodu a padat kameny. Padají z výšky. Válčí taky ty Maurové? Ne, ty neválčí. To je klidný, hodný národ, který si pomáhá a jde mu o přežití a sbírání zkušeností. Pa naopak chtějí, aby jejich potomství byli zdraví, rozumní, pečliví. Jaká je tam zvěř? Zvěř, jaká je tam? Především hadi, ptáci, a pavouci. Čím se Ale živí? lidé čím Lidé. se živí? Převážně bylinnou stravou, ptáky, drobnými ptáky a netopíry chycených v sítích, ale převážně rostlinná strava. No, něco pěstujou nebo jenom loví? Pěstují. Pěstují proso, obilniny. A ty jedí převážně. A ty obilniny málo kdy vaří. Jedí je syrové, políkají po semínkách, rozkousávají semínka a hlad zahánějí boucháním tabáku na dásních. Nemám ráda tabák. Smrdí mě. Nemám ráda tabák, smrdí mě. Ale musím ho jíst. Musím. Obživa je malá. Proč ho musíš jíst? Kvůli hladu. Nevyroste tolika jídla, aby se uživil národ. Kousáním tabáku se tvoří sliny, které zaplňují žaludek a žaludek nemá tolika hladu. Mají tam nějaké nádoby? Něco? No, pár ano, ale to dělají z nějakého, co to je? Kovu, plechu, ale má to žlutou barvu. Nevím, co to je za plech. Ale je to plech, který jsme dostali. Od koho? No z hora, od našich bohů jsme dostali plech, z kterých vyrábíme nádobí, ale jinak se převážně pije ze šlupek, ovocný šlupek, které se vydlapou, vysuší a do toho se dává potrava, ale potravy je moc málo, takže to nádobí Na co jsou ty potřeba nádoby? není. Na pití? No na pití nádoby, ty jsou jenom z kozích měchů.
ty kovové nádoby jsou Ty na co? kovovy jsou k obřadům a k jídlu sypkému. Uchováváním. Navštěvují vás bohové? No navštěvují na slunovrat. Jednou do roka. Poradí nám. A jak přijdou? V jaké podobě? Lidské podobě. A jak přijdou ze zhora? Na zavolání. Na zavolání prstů. Na zavolání prstenů. Jednou do roka pukne nebe a bohové se stupují na zem. Ale jak se stupují? Mají nějaké stroje nebo křídla, nebo jak? Nebo jenom tak sletí dolů? Někdy sklouznou po duze a někdy po prcikole. Co to je? No, to je zlatý stroj s křídlama. Má velký kola, které jsou ozubená a mohou krásně zabírat v terénu kamenitém. A má to křídla ten stroj? Má, který vrčej a smrděj. Ale jinak je to krásný. Je to jako letadlo podobné? Já bych neřekla jako letadlo. Já bych řekla jako takovej hranatej, Jako vůz? jako vůz, jako okřídlený vůz na seno, který má kabinku, ale je zlatý, září, A může vzlétnout je taky vodivý. s nima potom? Může. A co oni mají na sobě? Zlaté roucho upnuté k tělu a vizáž člověka s přílbou. Ta přílba má rohy. Jestli se množí s lidskýma ženami. Aha. A přicházejí taky, jsou to muži nebo ženy? Přicházejí převážně muži. A množí se taky s ženama lidskýma? Nebo A množí chodí k ním? chodí, protože mají pocit, že muž přenáší především genetické jádro, takže se množí se ženama na naší planetě na různých místech. Naše ženy je vítají, ale bojí se jich. Jsou velmi mužní. Mají z nich spíš obavy, protože jsou obrovští. A oni potom odlítají zpátky? Odlítají. Chvilku posedí. A narodí se potom děti takové podobné? Ty děti se narodí, ale pro ty si lítají zpátky a berou si je sebou. Po narození lidí nebo dětí křížených s bohy odlétají, předávají jim svoje znalosti a sejou je na různé místa různých planet. A zpět na zemi sem taky dávají, Taky, když jim předají znalosti. taky. Jak se jmenují ty bohové? Dávají jim jména bohů vod, větru, bohu slunce, bůh rostlin, bohové hudby, A odkud krásné přiletěli? hudby. Z Kentaura a ze Sýria.